Milí přátelé, nepochybně jste zaregistrovali, že jsem se konečně oficiálně zapojil do politického života a v rámci své kandidatury do Evropského parlamentu letos v květnu začínám komentovat veřejné dění ještě jiným způsobem než doposud. Slibuji vám, že si vždycky budu říkat, co uznám za vhodné, ať se vám to líbí nebo ne. Protože předpokládám, že takového mne máte rádi, protože to jsem dělal vždycky. A toto potvrdím i tímto videem. Co je velkou bolestí české politiky, málo spolupráce. Přesně řečeno, to, co nyní probíhá, to není spolupráce. Probíhá permanentní boj, permanentní předvolební válka. Avšak politika tím pádem i zákonodárství tím trpí. A cesta odpovědné společnosti, strana, jejímž jsem kandidátem a předsedou v Olomouckém kraji, má spolupráci a suverenitu jako svá hlavní hesla. Představte si, že i vy, kdybyste byli v situaci politiků, jste dokázali překonat své ego. Představte si, že i vy byste byli schopni dát svým politickým oponentům za pravdu. Představte si, že váš politický protivník udělá, řekne, nebo napíše něco, co vy si pomyslíte, tyjo, ale tohle jako kdyby napsal za mě, to musím podepsat. Ale ego by vám bránilo to udělat. Proč? Protože jsem to neudělal já, ale on. Tak přesně toto se potřebujeme naučit. Podnětem k tomuto videu je čerstvý článek předsedy České pirátské strany Ivana Bartoše na téma fake news, onoho klacku v rukách pravdy a lásky vůči všem, kteří mají jiný názor, než jaký má pravda a láska. Ivan Bartoš se ptá, je svatá válka proti fake news opravdová? Jo, ta otázka je na místě. Včera zveřejněno na Parlamentních listech. Se Českou pirátskou stranou jsem se rozešel kvůli její zahraničně politické orientaci. Nicméně o inteligenci a touze po fungování našeho státu. O tom jsem v souvislosti s Piráty přesvědčený. Můžeme být názoroví oponenté, ale schopnost spolupracovat a respektovat se je mnohem důležitá, mnohem důležitější. Ivan dospívá k závěru, kterým mne potěšil, když říká, že mnohem důležitější než bojovat proti fake news je podporovat vzdělání. Ale to je velká bolest naší země. Možná víte, že v posledních 10 letech nás polské děti předběhly v úrovni jejich schopnosti rozumět textu, přírodním vědám a v matematice. To je citlivé. Ivan se přimlouvá za to, ať hledáme pravdu, ne protože je to naše pravda, ale protože pravda je to, co je.
S tím musím souhlasit. Proto je ale třeba být skutečně transparentní, vykládat karty na stůl a neohýbat si čísla podle toho, jak se nám to zrovna hodí, tak jako jsme to viděli v diskuzi o výstavbě dálnic v měsíci lednu. Pokud se stane, že se někdo z nás zmýlí nebo řekne hloupost, to se může stát, jsme lidé. Vykládat to ihned jako fake news a ruskou propagandu je směšné, ale ještě důležitější by bylo, aby ten z nás, kdo se zmýlí, byl schopen svoji chybu přiznat a případně se i omluvit. A jestli se nám toto podaří, tak má česká politika skvělou budoucnost. Momentálně vidíme, jaké to je, když vláda shodí dobrý návrh opozice, jenom proto, že ten dobrý návrh vznesla opozice a záhy ten samý návrh přinese vláda svým jménem, aby si mohla připsat plusové body v očích veřejnosti. Je to ubohé, ale dobře, zatím se to děje. Potřebujeme se posunout dál do spolupráce. Pokud jste pochopili smysl tohoto mého příspěvku, mohu být jedině rád, jedině spokojený a šťastný. Volby do Evropského parlamentu se blíží, setkáme se tam zástupci většiny nynějších parlamentních stran. Bude velice žádoucí, aby čeští zástupci v Bruselu byli schopni spolupracovat, byli schopni rozumět svým stanoviskům, byli schopni si důvěřovat. I proto připravuji toto video, aby tato situace nastala. Děkuji vám, že jste se dívali. Moc vás zdravím jménem svým a jménem Cesty odpovědné společnosti.